Ježiš, ten je krásný. Můžeš mi ho půjčit, ale na chvilku, jo? Děvčata, podívejte se. Ona, ta dívčí čest, není jenom tak. Ona existuje. A jaký on má oči? Víš, já ani nevím. Když jdete každý den s jiným, řeknou si to mezi sebou. Nedivte se, že se k vám potom chlapci špatně chovají. A co ty jsi mu dala? Já ještě nic, to je blbý, viď? To je blbý. Tomu musíš něco dát. No jo, ale co? Holky, co když pro nás přijdou tancovat? Proč by to nebylo možný, prosím tě? Co pak seš nějaký šereda? Je hezký, viď? Ten klavírista. Prosím tě, neznají na mě, tež mi odpor, nejslyšíš? A já ji tak rád mám. A já ji tak rád mám. Pojďte chvilku. Ne. Nahoru. Tam si opravdu si tam budeme jenom povídat. Co by tomu řekli lidi, co pak je to možné, aby přijela za milou děvče a mě ještě ji nechali tady na noc? Prosím tě, ty z toho děláš takovou tragédii. Se tak nic neděje, ne? A teď jsem tam mohl klidně zůstat. Já ti dám, viď, já tě budu ještě podporovat v tom, tebe, aby si spal s holkou doma, to určitě. Work makes a man of you. Sex makes a man of you. And that was the one way of becoming a man he was most anxious to try. And he tried. And he tried. And he tried. Now, from the company that brought you Dear John, comes Closely Watched Trains. Closely Watched Trains, continue the New York Times, is superior and unique. It shows cinematic ingenuity, comic brilliance, and a charming and poignant comprehension of the psychology of sex. Life went on to say that the scene depicting the seduction of a girl telegrapher is surely one of the great comic erotic sequences in film history. Ježišmarja. Be sure to watch for Closely Watched Trains. Nic není. Je tam něco? Pusť. Něco by se mělo dít. Ale co?